skvělých individuálních, ale i skupinových představení, ať už se jedná o pěveckou, hudební nebo divadelní tvorbu, nabízí Měšťanská beseda svým věrným divákům nespočet, a to takřka během celého roku. Světově uznávaných star se na jevišti tohoto velkolepého sálu objeví už pochopitelně o něco méně. Mezi jednu z nich bez pochyby patří mezzosopranistka Dagmar Pecková. Mně bylo dáno něco, co jiným, nebo ne každému je dáno, prostě se vyjadřovat tímto způsobem, vyjadřovat se vlastním hlasem a dělat vlastně prostředníka mezi skladatelem a publikem. Takže už jenom tahle zodpovědnost, kterou jsem dostala od přírody, tak vlastně ta už vás nutí jít dál a poznávat další věci a předávat další věci. Tato operní diva slaví v tomto roce dvě významná jubilea a v kalendáři slavnostních koncertů nemohla chybět ani Plzeň, kde svoji hvězdnou kariéru odstartovala. Já jsem nazvala Gala 50 na 30, oslavuju svoje životní jubileum a k tomu ještě právě jevištní 30 let. Já jsem strašně ráda, že jsem se mohla zase vrátit a vlastně tenhle celý koncert to je průřez s mou kariérou a vlastně moje vzpomínky na věci, které jsem v životě dělala, ať na koncertních nebo divadelních jevištích celého světa. Takže vlastně to byly vzpomínky na mé začátky, kdy jsem tady vlastně před červnou roku 81, před 30 lety začínala. A samozřejmě, že člověk se vrací, i během toho koncertu jsem se vracela v myšlenkách těch 30 let zpátky. Za těch 30 let jsem zvládla věci, které by třeba ostatní lidi, které by vystačily na 3 kariéry, že jo. Takže když si to člověk uvědomí a dá všechno zpátky, tak rozhodně jsem nebyla líná za těch 30 let. Ještě se dvěma dětma na krku, to není sranda. Dagmar Pecková v tváří v tvář plzeňskému obecenstvu opět zazářila, za což si vysloužila frenetický potlesk a na závěr dokonce standing ovation. Samozřejmě, že nikdy nevíte, jak lidi budou reagovat na určité věci, protože třeba některé věci, jako je třeba Slavá Patmě samá Agony, tady třeba vůbec není známý. Ale vlastně jsem dneska zpívala nejenom písně, ale také árie, to je vlastně průřez mnoha stylů. A člověk se vlastně musí během krátkého času stylově úplně převléknout do jiné epochy, do jiné postavy. Takže, ale já si myslím, že to diváci přijali velmi dobře.